pojďme. Jo, Sarindo, chyť to, neboj. No, chyť volám. A řiď. To je řidička, ty brďo. Řiď. Řiď, Sarindo, neboj. Ale umíš, vidíš, jak ti to krásně jde, řiď. Ty brďo, to je šikovná řidička. Já jdem do pola, neboj. Jo, osev do kamery. Sari, já ti si vyfotím. To ne. Tak jo.